2, 1. Nespavost je zmnožením, kresbou v čase a prostoru, jako bych ji uměl číst, linie, hvězda a kruh. Syntetický realismus. Oddělovat fyzickou a virtuální realitu je čím dál složitější. Například proto, jak se svět, ve kterém žijeme, naše existence v něm, nebo přibližování se světu a to, co nazýváme realismem, podřizuje možnostem i podobně virtuálních platform. Ale skutečnost byla vždy virtuální. Spoza každého rohu číhá očekávání nebo strach. Na každém parketu čeká nějaké štěstí a na to nepotřebujeme hrát počítačové hry. Před 100 lety umění ovládla z abstrakce. Umělci si odkryli ledovec pod šplouchajícím hladinou zobrazivého umění. A dnes podobně funguje syntetický realismus. Kouzelná hůlka Harryho Pottera je mnohem bližší našemu světu, mnohem reálnější než dětská obrna v Africe. V ateliéru. Myslím, že nespavost je věda. Zkouším si zapisovat tvary. 3 se neustále opakují. Přímka, linie z jedné strany pokoje až na konec vesmíru. Hvězda, vždy s úzkými, ale dlouhými, nestejně velkými paprsky. Kruh, většinou neúplný. Není to insomniologie, to mi připomíná psychoanalýzu, která je opakem nauky o nespavosti. No 20. století přineslo samá zjednodušení, marxismus i strukturalismus, fenomenologie i psychoanalýza, modernismus i postmodernismus. Sny a řešení jsou vždy zjednodušením. Je na čase dojít na dno propasti, které říkáme já, a neuhnout. Je nutné čelit nespavosti a zároveň si ji užít. Nespavost je věda, systém. To znamená, že má svůj prostor, východisko, snad i metodu, skrze které lze popisovat vnějšek, svět spících. Každá věda je totiž vztahem k vnějšku. Potkal jsem VJ. Tvrdí, že to není jen ve spánku, kdy se mozková aktivita mění, ale i při nespavosti. Posouvají se hranice citlivosti a obrazotvornosti. Využil data ze svého sledování ve spánkovém centru. Musí tu knihu vydat, hned mu napíšu. Pouštím si Sand Circles, Lafitky, High Wolf, Teams, One Outrix Point Never. Rytmus spánku i nespavosti zároveň. Možná mi vydají knížku. Je jenom jedna knížka. Je krátká, ale vleče se. Zdvojuje se a množí. Drží se mě jako nespavost. Chtěl bych se znovu narodit a prožít život s tebou. Často si přeju, aby metafyzika, podobně jako Bible, skončila u první věty. Všichni lidé přirozeně touží po poznání. Margaret Duras. Podle ní čteme vždycky v noci. Čtení povstává z temnoty noci, i když čteme v pravé poledne, venku, kolem knihy, vzniká noc. Super conversations. Problém, co číst, se čím dál tím víc stává problémem, jak číst. Nevěřím na jednoty, nevěřím na rozdíly. Když píšu a dýchám, nejsem stejným ani jedním. Slova, pocity, mezery a absence rozkládají množství perspektiv, mění význam a unikají. Stejně tak ty nejsi něčím odlučitelný. Jsme jedné krve, ty i já. Nejsem to já, jako to nejsi ty. Utíkáme v kruzích, kruhy jako kniha, město, chůze, jsme uprchlíci vlastních já.
A stále konec. Říkají, že usínat je jako plout, jenže moje loď pluje do srdce temnoty. A noci na ní nepadají, jako požehnání. Čím méně spím, tím více píšu. Astmatický rytmus, strach o každý nádech a odvaha jít kamkoliv až nakonec. Přijde uzdravení a s ním i radostná věda. Horizont se napřímí, oddělí se dole a nahoře, den a noc, dobré a špatné. Trojúhelník lapen mezi zlatou hodinou, druhou slzou a tercium non datur. Patočka, kundera, vašíček. První vrchol vymezuje prostor, udává limity, odlišuje vnitřní a vnější, já a ty. Druhý je opakováním a diferencí. Já jsem, nejsem ty. Třetí vrchol znemožňuje dualismy a odlišení vůbec. Já, ty, ona. Je až příliš svůdné a jednoduché tvrdit, že nespavost je nemocí a diagnózou dnešní společnosti. Bez schopnosti organizovat a vést vlastní život ztrácíme i kontrolu nad rytmem, klidu a energie, spánku a činorodosti. Ale možná je to naopak. Lidé po 8-hodinové pracovní době, konzumní maratonu, televizní zábavě, usínají až příliš snadno. Potřebujeme nespavost, potřebujeme neschopnost sledovat tento rytmus, tedy nutnost žít vlastním, když třeba útrapným tempem. Chronic art overdose. Prognóza nikoli dendy, tedy vystavovat se, ale nespavost, představovat si. Nespavost, neschopnost dokončit, udělat tečku. Všechno je to o microdosingu i umění. Obvykle snad rychlost oceňujeme, tachometr a olympiáda. Ale právě rychlost je problémem. Neschopnost domluvit se, plánovat, soustředit se a spát. Právě to nás táhne k umění. Přijde uzdravení a s ním i radostná věda. Hyperzaměstnanost a nespavost. Nezaměstnanost a hypersomnie. Somnolence, alternatively sleepiness and drowsiness, is a state of strong desire for sleep or sleeping for unusually long periods. Compare hypersomnia. It has distinct meanings and causes. Somnolence is often viewed as a symptom rather than disorder by itself. Sleepiness can be dangerous when performing tasks that require constant concentration, such as driving a vehicle or work. Somnolence a nespavost. Výdech a nádech. Ty i já. Dnes čteme a zítra budeme stavět barikády. Možná by každý měl mít svou nespavost. Nespavost jako životní styl. Nespokojenost jako antihygge. Hygge is a Norwegian and Danish word for a mood of coziness and comfortable conviviality with feelings of wellness and contentment. Philosophy and art always were antihygge. Collective consciousness as the social equivalent to Moré effect. Recycling of tropes. Are we left out with this? Tečka. Dal jsem si dityaden, odevzdal jsem rukopis a spal. Tečka.
tak tvrdě jako nikdy. Potřebujeme nespavost. Někde zde je přítomnost. Potřebujeme čas, monstrový rytmus práce a volna. Nespavost je neschopnost sledovat tento rytmus, tedy nutno žít vlastním, když útrapným tempem. Chronic Bart Mordus. Nespavost vykly tendy, tedy vystavovat se, nespavost představovací, neschopnost dokončit uzla tečku. Všechno je tu u mikrodolčku i umění. Obvykle snad rychlost ocenujeme, tachometr a olympiáda, ale právě rychlost je problém. Neschopnost domluvit se, plánovat, soustředit se a spát. Možná právě to nás táhne k umění. Hypernezemost a nespavost. Nezaměstnanost a hypersomnie. Somnolence, alternativy, sleepiness or drowsiness is a state of strong desire for sleep or sleeping for unusually long periods. Compare hypersomnia. It has distinct meaning and causes. Somnolence is often viewed as a symptom rather than a disorder by itself. Sleepiness can be dangerous, performing tasks that require constant concentration, such as driving a vehicle alone. Somnolence a nespavost. Výdech a nádech. Ty a já. Dnes čteme a zítra budeme stavět barikády. Možná by každý měl mít svou nespavost. Nespavost jako životní styl. Nespokojnost jako antihygie. Hygge is a Norwegian Danish word for a mood of coziness and comfortable conviviality with feelings of wellness and contentment. Philosophy and art always were anti-hic. Philosophy and art always were anti-hic. Collective consciousness is the show's equivalent of the wire effect. The recycling of tropes are left out with this tečka. Dal jsem si dituaten, odezdal jsem rukopis a spal. Tak tvrdě jako nikdy. Někde zde je přítomnost. Nespavost je neumět dokončit větu. Absence celého vyprávění, které ale musí skončit. Tak jako všechny knihy. Nechat poslední myšlenku odejít a spát. Too much future. How to share message when every bit of news has to be breaking news. How to be someone when everyone has to be a micro celebrity. Chtěl bych se znovu narodit a prožít život s tebou. Chtěl bych se znovu narodit a prožít život s tebou.
That was live from San Francisco. Star-Spangled Banner, inspired by Jimi Hendrix, and Spectre by John Oswald. Welcome to Pagoda in the Air Festival. You were seeing images of the sunset here in San Francisco and the sunrise in Trenčín, Slovakia. In 2018, we loved performing at the Pagoda Festival and are very happy to be a part of it this year. And we're in four different places in our hometown of San Francisco. Our live performances are being played in real time using technology called JackTrip. This is the very first time Kronos has ever performed together live from four different places. And now, Kule Kule by Konono No. 1, recorded here in San Francisco. Next up
is music of Ram Narayan. This is the Alap from Raga Mishra Bhairavi, live from San Francisco. Thank you.
And now we'd like to play for you a world premiere performance, music of our friend Saba Amenikia. This piece started out as a solo Kronos piece and grew and grew and grew, and now we are joined by friends from many parts of the world. This is Salam Aleikum. Sonny, Hank, John, and I would like to thank our friends at the Pahoda Festival for inviting us to be a part of Pahoda in the Air. And we look forward to being back at your airport very soon. Thanks to all the composers, the musicians, and everyone on our team who has contributed to this program. We've never done anything even remotely similar to this. And thank you to the audience out there for watching. We wish you all health and safety, and we hope to see you again very soon. And the final piece is from a performance at Gran Canaria, Spain. This is music of Terry Riley from his monumental work, Sun Rings. One earth, one people, one love. Literally just pinch yourself and ask yourself the question silently, do you really know where you are at this point in time and space and in reality and in existence? When you look out the window and you're looking back at the most beautiful star in the heavens, the most beautiful because it's the one we understand and we know it's where home, it's humanity, people, family, love, life. And besides that, it is beautiful.
You can see from pole to pole and across oceans and continents. And you can watch it turn, and there's no strings holding it up. And it's moving in a blackness that is almost beyond conception. One earth.